Takže u mikrofonu klubové televize dneska Tomáš Vak. Tomáši, kdy jsi se dozvěděl, že bude jistý, že v dnešním zápase můžeš nastoupit? No, to jsem se vlastně dozvěděl až dneska. Včera večer, nebo odpoledne jsem se dozvěděl, že ten kazařský svaz hokejový potvrdil můj transfer kartu, takže včera. No. A jak jsi se na dnešní zápas těšil? Návrat zpět do Budvar Arény? A jo, tak to je jasně, že jsem se těšil. Jako, já jsem tady hrál 5 let a strašně se mi tady líbilo. Takže jsem se těšil, no a na druhou stranu jsem měl trošku obavy ze všeho, no, trošku nervozity tam i bylo. Měl jsem obavy, jak se to zvládne, no. Jsem si říkal, hlavně ať mančas vyhraje, tak potom snad na mě trenér nebude tolik křičet, když nebudu hrát dobře. Takže všechno se povedlo, mužstvo vyhrálo, vy jste zaznamenal góla, asistenci. Jak jste byl spokojený s tím utkáním? No, tak už jsem řekl tady někomu, nějakým novinářům, že je hezký, jako že jsem dal gól a že se to jako povedlo, diváci fantastický, no, ale nemůžu být spokojený se svým výkonem, jako, no, to vůbec, to nebylo ono. Cítím se jako ještě jako je unavený po tom všem, takže no, sám se sebou spokojený nejsem, no, ale je dobrý, že jsem aspoň pomohl tím gólem jako k tomu vítězství. No. Jaký je rozdíl takhle aspoň narychlo mezi kazašskou ligou a první ligou českou? No, tak v té kazašské lize tam je 4-5 manšaftů, co si myslím, že by byli schopní být vyrovnaným soupeřem Budějovicům, Kladnu a takový. Takže dá se říct, že to je taková stejná úroveň. No. Samozřejmě jsou tam rozdíly v něčem, ale v něčem je ta kazajská liga lepší, v něčem zase horší. Po taktické stránce si myslím, tam hodně manšaftů tu taktiku jako moc nedodržuje, takže v tom asi je největší rozdíl. No. Díky moc.